Čau lidi, vítáme vás na serveru, to na server, to jsi říkal. To nemá. No tak dělej, pojď. No, vítáme vás na serveru, nevím, jak se ten server jmenuje, no, ale podívám se na internet. Magoři 106. Ne, jmenuje se to adsraft.eu. Dělej, stojíš tady jak? Hej vole, já se musím připojit na ten. Na čem se musíš připojit? No, tak mi to líbí. Jo. Dělej. Rosíček si hraje na mimínko. Kdo? Já už tam jdu. Hajdu na trampolínu. Jdu na postu. Pojď sem za mnou, gadžu. Trampolína, kadžu. Jdu na trampošku. A vůbec tě neslyším, hlasitějc. Gangnam Style! Kde? Prdě. Já tam pustím Gangnam Style. Parcháte. Já tam pustím Gangnam Style. Nepouštěj nic. Trik. Ja. Sakra. Kde seš? Ty na těch krávech. A čau. Ty blbosti. Ty likové. Jsem. Kde jsi tě, vůbec neslyším. Jdu říct, že? Nemám ty hej. Já tě vůbec neslyším. Slyšíš mě? No teď už jo. No mě to jinak nejde. Mě No to. dobrý, tak jdem, dělej, pojď. Jde se podívat CMC Tarik. Tam nejdu, pojď sem. Kam dám? Tam nechoď, tam jsou nějaký hajzlové. Kulovi hajzlové, ty jsi hajzl. Vidíš. Jsou Jsem monstra, jsem vole. první. Jsou Už se monstra. Už se odsud nedost. Už se odsud nedostaneš, jo, kdyby něco. Říkal kdo? No jako tam se dostaneš, ale pak se nedostaneš už sem. Dělej pojď. Tak kam jdem? Jdem do nedru. Na prcát. Jdem na dřevo. Půjdu na Jsi kamarák. Máš X-ray? Půjdu, počkej. Jo. Jo, tak to je dobré. Kurva, mi to lagno, nechci jsem to objevit zpátky. Gangnam Style. Hele, když pustím písničku, No, tak dám svůj server. Server. Svůj server. Nebo jak se to nadává. server. No, server. Salvel. Server. Jo no. Seru ti. Ale budeš ho platit ty. Jo, no, proč? Myslíš, že jsem nějaká banka? Jo. To si myslím. Asi myslíš blbě. Kurva. Už mi to ser. Napiš šuky dolly. A tam se diví mrdat. Dělej, pojď. Ty gadžo jedno. Hej, sapling. Hele, budou se na nás dívat malí děti, jo. Takže nemluv Kam prostě. jdeš, ty vole? Piči! Jo, pardon. Hej, pojď sem, tady je ten strom. Hele, už můžu ničit gadžo, strom. No to víš brzo, já už tady mám... Už tady mám 2 dřeva a 1 sapling. Jo, To je tak já no jabko ty šuly, ne. Hele, já mám ten radar, takže já tě vidím kdykoliv. Jo. Ty mě ne, ale já vidím tebe. No, ten hack od toho tvýho bráchy. Až to říkáš, kurva. Ale měl si vidět mental z Pilbanka, jestli jsem tam Kdo mluvil. chce, hej, řeknu vám něco, kdo chce s náma natáčet, tak ať nám napište. No, to je taky dobrý nápad. Jo, nevím kam, ale. Třeba dáme tam svůj Skype, jo. No můj ne. Hej, tam je barák, gadžo. Velký garák, Tam je barák, pojď za mnou, more. Nevykusný, Tam je barák. No stromeček, no. Hej, barák, a jde grejfovat. Jo, hej, tak počkej na mě, ty zmrde, čekaj na mě. Čekej na mě. Já tě vykaz. Bacha, slimeball. Kravička. Čekej na mě, kde? A musím zabít tu krávu tady. Kde máš ten barák? Opět dole musíš jít. Hej, slimeball. Dolů až. No. To mi vygadžuj péro. Ale kde grejfovat? Hele, už tě vidím. Hele, já jsem něco našel, tak ahoj. Hej, pošli mi plus X-ray. No, až pak. Hej, ovce.
Ty gadget, ten který má. Jak? Čekej, Gadžomento, běžím za tebou. Tady je nějaký kluk, jmenuje se Zora, nevím kde je. Se, Gadžomento, Gadžo. Ty krásu, tady volím nějaký kluk, vole, má diameč. Nějaký do klíny. Nech mě být, prosím, nezajíbej mě. Tady nějaký kluk má diameč a dělá všechno a mě chce zabít. Hej, on lítá, ale aha. Takže bych si dal taky lítání. Ty jsi už dole, tak rychle. Máš jabko? Mám, no. Tak to je nějaký rezidence, jo, kdyby něco, a je tam nějaký kluk, jmenuje se Domix a má diameč, jak grifovat to nakonec nejde. Ty jsi debil, ta prostě zval dolů, ty kokote. Hej, ty jsi zabil toho slimebola. Jo. To je taky kokot. Šurin. Bacha, Enderman. Jsou tady 2 diamanty. Jo, diasmetci. O cože, když půjdeme k němu blíž, jak nás zabije. Jdem tam do toho baráku. Trávičky, zapíjeta. Kde seš? Tady kuděj. To Dixika, vole. Co zabijou, nechoď k ním. Cože já? A napíšu hej, víč. Do hajzlu. No tě nechce zabít. A. Napíšu čau. Čau, dáš mi to. Ty debile, nezabijej mě. To je kretén. Tak tep. Já mu napíšu voje, tak si píča. Tak si píča. On mu napíše sorry. Jsem mu napsal, že je píče. To je koko. Ty blbé. Protože na ty věci vrátit, dělej, pojď. No, a protože nás zabil, tak nám na dia, vole. No, to řekni němu. Dělej, skoč dolů z těch dveří. Proč jsi odpověděla? To by debil. VC muži, mě se srát nechce. Natáčíme. Pro zamčení bedny, bla bla bla. Ale to je... Proč to vyplvo? Co je? Takže já se na to portnu. U mě zabanoval. Už ne. Protože jsi prostá mluva. Bozor. Admi. No liťo, buzerán, pojď dolů za mnou. Jdem za ním, protože nám ty věci vrátí. Co, já tě neslyším vůbec. Mě vykouří pero ten admin. Tupolský. On ti dá taky ban. No tak mu to napiš, vole. Že homi. Krmila, cože? Měli pojď za mnou, ty vole. Ať ho neser, já jdu, vole, za tím panáčkem. Mu napíšu, ať mi políbí brdel, že nejsem socka jako on. Ty jsi tu... Hej, pojď sem ty sotka. Pojď sem ty soca, no. Nezabíjej. Hej Zora, to je ten admin. Ty kretene, ty jsi mi dal ban. On ti dal ban. Jo, Ty jsi už ho našel. na 1 sekundu. Teďka ti dal ban. Ne, už jsem to dostal. Já jsem zabanovaný, jsem teďka odbanovaný. Kde zbyt ty debil? Který debil mi zabral ty věci? Ten Dixik, vole. Domix. Vrať mi věci, debile. Tak mi pizzo věci a dej mi dia. Kde je ten debil? Vrať mi věci. Kurva, otevři mi piču. Věci. Ne, možná nevím, co to letí ten kret. Ty dilino, vrať mi věci. Ty debile, neser. Co napsal? Prosím tě, proč dáváš banům hráči, kterým se nedělali? Jo, přesně. Sakra, co jsem stal, já jsem si dal do háje. Plajdo říct. Jsem si dal flítání, až do prdele. Hej, přečti si to. Co vlastně? Bochňa. Otevři mi ty On tě dveře. teď zabije. Nezabije. Ty debile, co mě zabíjí?
Hele, Díra bán. Resoncenban. Napiš mu, že je dylina vykouřena. Ať mi vykouří Proč? pér. Proč si mu dal bán? Přihlaš se zase, možná to půjde. Napíšu ty. Kiceko a sakra. Kde jsi teďka? Vůbec nechod do toho bara. No, sakra. Je ovce, zabije mimo ovce. Sakra, já jsem jen zabil ovce. Dělej, pojď ven. Pojď ven, aha, to nejde. Můžu, on mi nemůže otevřít. To byl socák. Vem to! Škodovci, ovce, ovce. Jdu radši nahoru. Ajaj. Nezabijej to, on tě zabije, ten domix. No, napíš ty kreténe. Tak to. Ty kreténe. Máš ban. Já radši drhám. Ty krete. Pojď na spavan. Ten debil dal nějakému kreténovi. Jo, jakým? Tak ten se byl. Ty máš bána. Nemám. Super, tak jdu za tebou, na spawn. Nejsem na spavnu. Já jsem na to naplnění. Hej, počkej, ty. Já zabije mě ten debilní kaktus. Já mám ten hack, takže já tam mám vlastně, já si tam můžu dát to největší sakra, to největší skákání, aby mi neubíral žádný životy. Juhu. Pošli mi ten hack. Tak, kdy budeme ten zakončovat? Nevím, co na to je. Hej, ty krávo, pod tím spawnem jsou důly jako rikša. Jo, kdy to vidíš, ty zmrde. No, mixko. Piče, tě vykastrolu. Ne, pošli mi to, pošli mi ten hack. Tam tak jo, tak potom. Ale našel jsem nějakou pičeskou dolinu. Takže jsme dělali kraviny. A Rostiček se posral, Ne, takže budeme končit. Ještě ne, to být na vině. Cože? Já jdu na trampolín, mám ten velikánský skok a počkej, nebudu za tebou. Hej, já jsem asi trampolín úplně na té střeše. Já skočím na Eiffelovku. Co tam děláš? Kdo? No ty tam vzadu. No počkej, já si dám toho největší rychlost. Ale bylo mi prdel a už asi končíme. Počkej, Mě to nebaví. kodlo, no. Musím se jít napapat. Ještě. Kde tady rychlost do řítě? To nejde volk. Volk. Autovolk. Napíšu U. A. U. To. Volk. Set. Napíšu set. A U. O, sakra. Ty máš dia věci. No. Do prdela, tady ten kreten. Admini jsou kreténi, malí taky, ať si vylížou píču. Chováte se jako malí. Je to dobrý nápad. Teď, o co si, ele, usadíme se. Já jim napíšu, jsou píču jsou. Ale to se pán. Reno. Mě... Já jim napíšu, ty píču, co dáváš ban, ty kret. Mám autovolk. Metku sku malej. Metku skurvenej malej. By mi se první naučil spíš psát i do admin serveru. Hala vole, já to stejně můžu. Já napíšu, ty píču, komu budeš dávat ban, ty debile. Já napíšu admin nepíčačům, ale. Hele co? Admin si nebudeš otvírat. O, ty píča. Ty ty, počkal jsem dal chybu. Ty kuru, Takže dneska končíme. piča, debile, zmrde, ty
Hajz, ale... Vidíme, co napíše. Napíšu si piča. Si piča. Takže mi dá bán. Vůl jsem tady. Já napíšu mám. Hek, vole. Tak vysoko je to skákat nevíš, co vole. Smradlavá svíňo. Smradlavá svíňo. Smradlavá svíňo. Já čekám, až mi dá bán. Ale ty nic. Se radši z toho serveru odhlásil. Tak už nevěděl. Nadávky hacky. Ty smrade. To zkusím se má připojit. Sakra. Co? To neřešil už nic. To nejde. Já jsem taky nešel. Já jsem šel někam do dolu. Někde. Na nějakým jiným serveru. No my pošli. Víte co, my to asi lidi už ukončíme, tak čau čau. Dar.